Ahoj, já jsem Maty a tohle je naše první audiokniha. V úvodním videu jsem říkal, že moje příběhy, které píšu, budu sem na tenhle kanál nahrávat v podobě audioknih. Tak jsem se rozhodl sem dát moji knihu Kámen moci a doufám, že se vám teda bude líbit a no, berte to s nadhledem, protože je to jenom pokus o audioknihu. No, a nejsem nějaký profesionální jako písař, takže jako berte to s nadhledem a užívejte naši první audioknihu. V jednom království zapadlém mezi horami stojí hrad obklopený řekami a lesy. Před mnoha lety do něj ukryl bájný rytíř Vilém nejmocnější relikvi všech království. Kámen moci. Vilém ukryl kámen za silné zdi hradu proto, aby ho nezískal jeho zlý bratr Karel, který pro zneužití moci kamene byl na pár měsíců vyhoštěn z království. Karel se však vrátil, aby získal kámen moci, ale nepodařilo se mu to. Rytíř Vilém zemřel a jeho jediný potomek se ujmul jeho místa, aby kámen chránil. Starý dobrý časy. Pozdychl si Matyáš a zavřel těžkou knihu obalenou kůží. Zvedl se ze židle a zeptal se svého společníka. Jáchyme, v jaký poličce to bylo? 48, odpověděl Jáchym. Matyáš vrátil knihu na své místo a ještě jednou se zeptal. Proč si mě sem vlastně zavedl? Protože jsem slyšel, že na hrad středu už bylo několik útoků a nikdo neví, kdo je vede, odpověděl Jáchym. Matyáš se chvíli zamyslel a nakonec pronesl. Měli bychom se o tom přesvědčit. Osedlejme koně. A co draci? Už by nás mohli unést, nadhodil Jáchym. Geniálně, Jáchyme, řekl Matyáš. Můžeme to zkusit. Vyšli ven před knihovnu a každý z nich zapískal jinou melodii. Náhle se z nebe znesli dva mladí draci. Usedli na dlážené nádvoří před knihovnou a nadšeně vítali své jezdce. Letíme na sever, zavelel Matyáš a společně se znesli k modré obloze. Letěli nad krajinou a když už se blížili k cíli, zahlédli nad lesy hustý černý dým. Snad nejdeme pozdě, pozdychl si Matyáš a pobídl draka k rychlejšímu letu. A pozdě opravdu přišli. Přistáli na nádvoří vypáleného hradu a uvítal je mladý Vilém, syn bájného rytíře Viléma. Hoši, jdete pozdě, ale aspoň, že jste tady, pojďte za mnou, řekl a odebrali se do jednací síně, aby probrali co dál. Zabili skoro všechny vojáky, řekl Vilém se smutnou tváří poté, co popsal bitvu. Matyáš se zamyslel. Navrhuji naverbovat další vojáky a posílit hradby, řekl. A taky by bylo potřeba doplnit zásoby jídla, dodal, když viděl Jáchyma, jak se přetahuje s drakem o jídlo. Dobře, věřím ti, Matyáši. Ráno vyšleme verbíře a koupíme jídlo, řekl Vilém. Můžeme přespat? Zeptal se Matyáš a Vilém kývl. Druhý den ráno Matyáš dostal dopis od krále Severní říše obsahující kontrakt na nestvůru žijící v jeskyních pod Královským hradem. Vyšli z komnaty, kde přespali a osedlali koně. Před odjezdem jim Vilém popřál šťastnou cestu. Vyjeli tedy na cestu do hlavního města Severní říše. Když překročili pás hor, tak se značně ochladilo a začalo sněžit. Za pár hodin se před nimi rozprostíralo královské město Elnar. Na kopci nad městem se tyčil palác s bílými stěnami. Prošli městem, obešli kopec, až viděli dloupě stvůry. Jáchyme, můžu si u tebe odložit věci? Zeptal se Matyáš. Jo, ale proč? Odpověděl Jáchym. Neřeš, řekl Matyáš a začal ze sebe sundovat věci a zbraně a začal je podávat svému bratru. Idíku, nebudeš ji potřebovat? Matyáš se na něj podíval bodavým pohledem, vytáhl z brašny stříbrný meč a zastrčil si ho za pás. Kdybych se nevrátil, pozdravuj otce a předej mu tohle, řekl a předal mu drahokamantorové barvy, slabě svítící do chladného odpoledního vzduchu. Otočil se, tasil meč
a pomalu vkročil do jeskyně. Když zmizel z dohledu, tak se ozval uši rvoucí řev, při kterým tuhne krev v žilách. Následně na to prostor kolem osvítil ohnivý rudý záblesk světla a pak ticho. Kapitola 2. Odbyla 3. hodina odpolední, když Matyáš šel rozhodnou chůzí a se spokojeným úsměvem na tváři k hradní bráně. Prošel branou a otevřel dveře korunního sálu, kde měl čekat sám král s odměnou. Sál byl ale prázdný. Králi, zval Matyáš a opatrným krokem se rozešel místností. Nalevo si všiml po otevřených dveří do hradních sklepů. Tasil meč a vešel. Když sešel po schodech dolů, čekalo ho nemilé překvapení. V louži krve ležela 3 těla. 2 patřila strážným, kterým byla probodána hrdla, a to 3. v hedvábném oblečení s erbem Severní říše stříbrně vytřitým na hrudi bylo bez hlavy. Matyášovi bylo jasné, co se tu stalo. Královražda. Z vedlejší místnosti byla slyšet rána padajícího předmětu a hlasité klení. Drž hubu, kurva! Zařval muž, kterého Matyáš dobře znal. Byl to Haubert, bývalý člen malštinské hradní stráže, kterou opustil asi před rokem. Vkročil tedy do místnosti, kde se královrazi zdržovali. První si ho všiml rudovlasý podobaný dlouhán a upozornil své druhy na nečekanou návštěvu. Všichni se otočili směrem k němu a Haubert vstoupil do čela skupiny. Hele, královský harant, řekl a zbytek se pobavilně zasmál. Asi už víš, že to, pro co jsme si sem přišli, už máme, že? Hlásil na celé sklepení, když z brašny vytáhl skrvavenou královou hlavu pověšenou na provaze. Zvedl je před obličej, podíval se jí do očí, ušklíbil se a hodil ji k Matyášovým nohám. Změnil se, Hauberte, a ne zrovna k lepšímu, řekl a stiskl meč k silněji. Radši nic neříkej, zařval a tasil meč. Skupina za ním také. Sklepení osvítil záblesk zlatožlutého světla, jak se Matyáš přemístil do prostřed místnosti. Prudkým útokem na hlavu zaútočil na rudovlasého podobance. Vyhnul se a zaútočil na pás. Matyáš se vykryl a provedl páku, čímž podobancovu cestu ukončil. Všichni se na Matyáše dívali s udiveným pohledem. Haubertova tvář se zakabonila a vyrazil se zvířecím řevem vpřed. Pokusil se Matyáše probodnout, ale ten uhnul. Haubert škobrtl a upadl. Trpaslík s těžkou bojovou sekérou se po Matyášovi nemotorně ohnal. Skřížil ruce a před ním se objevil cihlově rudý magický štít a odrazil trpaslíkovu zbraň. Matyáš vedl útok na trpaslíkovo pravé rameno, který vykryl. Trpaslík útok opětoval. Sekéra se zasekla o meč. Matyáš si trpaslíka přitáhl blíž k sobě, vytasil dýku a podřezal trpaslíkovi hrdlo. Nechal ho se skátet k zemi a výhružným pohledem se podíval na chlápka s řetězem okovaným ostrými trny, stojícího 2 metry od něho. Chlápek začal řetězem točit a ten se rozzářil rudobílým světlem. Matyáš se chvíli zarazil, ale pak s odhodláním v očích se rozběhl do kruhů, které v řetěz ve vzduchu vytvářel. Bodl, ale bezvýsledně. Dostal ránu do levého boku tak silnou, až se mu zamlžilo před očima. Chlápek se natáhl k další ráně, ale to se už Matyáš rychlou otočkou dostal za banditova záda a bodl. Všude byla spousta krve. Ohlédl se na druhý konec místnosti, kde se válel Haubert. Vykročil k němu. Haubert se začal plazit po zemi, až narazil o sloup, který podpíral strop. Matyáš si k němu přiklekl, zadíval se mu vzpříma do očí a řekl: běž za tím, ke kterému ses přidal, a vyřiď mu, že se jednou setkáme, a podřežu mu to jeho špinavý zasraný hrdlo, jako to udělal jeho prachosprostý potomci. Zvedl ho na nohy a ten se rozběhl ke dveřím, jako by mu za patama hořelo. Když byl pryč, tak se ve dveřích objevil Jáchym. Slyším rachot, pak odsud vyběhne chlap, tak se jdu podívat, co se děje.
Měli bychom se odtud rychle vytratit, než se semele něco většího, řekl Matyáš a rozběhli se ven před palác. Kapitola 3. Jeli tryskem pryč z království. Když se setmilo, tak se utábořili poblíž severní stěny, brány do temné říše. Běž spát, Jáchyme, máme před sebou ještě dlouhou cestu, řekl Matyáš, když Jáchym dojídal poslední sousto. A kam vlastně jedeme? Do Semtěše, prý tam mají nevyřízené účty, řekl a podíval se směrem ke stěně, která se chmurně tyčila nad lesem. Vyrazili časně ráno. Když projížděli kolem henfenvanského panství, tak ze křoví před nimi vyrazil podivný blondětý trhan a co si po Matyášovi hodil. Tady máte utopence, zařval a odběhl kamsi do polí. Matyáš se podíval pod víko dřevěného kyblíku, který byl plný výborných, v octu naložených špekáčků. No, aspoň máme jídlo na cestu. Jedeme, řekl Matyáš a pobídl koně k poklusu. Když přebrodili řeku, tak se všude kolem utvořila hustá mlha. Jeli kolem okraje lesa, který je dovedl až do jejich cíle. Mlha opadla a za jabloňovými sady se vynořila věž semtěšského kostela. Ustájili koně a šli před kostel, kde na ně čekal Tomáš, semtěšský purkrabí. Dobrý den, pane purkrabí, řekl Matyáš a mírně se uklonil. Ale prosím tě, nech si ty formality, řekl Tomáš a pozval je dovnitř do kostela. Syn temného rytíře podnikl už celkem 6 útoků na Semtěš. Došel jsem k závěru, že tu mají zvědy, protože když doverbujeme vojáky, tak zaútočí. Zbylo nás tu jen pár, řekl Tomáš. Napadlo mě, že bychom mohli zaútočit zpět, ale nemáme dostatek financí. Nemáme sice finance, ale máme čas, řekl Matyáš. Znám jednoho chlapa od ferikburských pohraničních hlídek. Mohl by nám pomoct. Dobře, zítra tedy vrátíme úder, řekl Tomáš s odhodláním v obličeji. Vše je připraveno, můžeme vyrazit, řekl Matyáš, když nasedal do sedla jeho koně. Výborně, vyrážíme, zavelel Tomáš. V tu chvíli se vojska semtěšská vydala k tvrzi temného rytíře. Cesta trvala dlouhé 4 dny. Když byli skoro na místě, sesedli z koní a dál šli pěšky. Stanuli před branou hradu nepřítele a zpoza hradeb vylétla sprška šípů. Tomáš zareagoval rychle. Tasil meč, zdvihl ho nad hlavu a nad vojáky semtěšskými se utvořila tmavomodrá bariéra, která šípy spálila na popel. Jen co bariéra vymizela, tak se hradní brána s děsivým vrzáním dala do pohybu. Když se otevřela úplně, tak se Semtěšským naskytl odstrašující pohled na obrovské nádvoří plné skřetů a lidí, kteří se obrátili na cestí. Všichni připraveni na boj. V čele této armády zla stál temný rytíř. Útok! Zařval a armáda se vydala vpřed. Zvuk těžkých kroků a skřetích pokřiků se rozléhal po lese. Co budeme dělat? Vykřikl Tomáš. Prostě čekej, odpověděl Matyáš. Jakmile dořekl poslední písmeno, tak se mezi stromy rozezněl dunivý zvuk rohu a zvířecí ryk. Z lesů vyběhly tisíce mužů se sečnými a bodnými zbraněmi. Matyáš se ohlédl přes rameno na ferikburské vojsko, pousmál se, tasil meč a zařval kupředu! Náhle vojska semtěžská tasila zbraně a rozběhla se ke skřetímu peklu. Armády se střetly. Všude kolem bylo slyšet řinčení zbraní a nářek raněných. Odněkud z kraje zástupu vojáků vylétl paprsek světle fialého výboje energie, který srazil nedaleký strom a tím zabil asi 20 skřetů. Tomáš vedl útok na skřetovo levé rameno. Ten útok odrazil a udeřil Tomáše loktem do břicha. Tomáš se svalil na zem a meč mu vypadl z ruky. Skřet se k němu blížil kulhavým krokem. Zvedl svou zbraň nad hlavu, ale to už se Tomáš schopil, rychlým kotrmelcem se dostal k jeho meči,
pevně ho sevřel v rukou a probodl skřetovu hruď. O kus dál Matyáš srážel k zemi jednoho skřeta za druhým. Náhle ho však obklíčila partička skřetů s pevnými štíty z harviového dřeva, které nedokázala srazit ani těžká bojová sekera z trpasličí oceli. Náhle se zábleskem zlatožlutého světla přemístila do prostřed kruhu skřetů rudovlasá dívka. V mžiku vteřiny Matyášův zrak oslnil jasný výboj energie. Když Matyáš viděl aspoň na pravé oko, spatřil kolem sebe ležet obrovský počet vojáků temného rytíře. Všichni byli mrtví. Dívka tu však již nebyla. Na místě, kde stála, byl kovaný medailon s jakýmsi runovým znakem. Sebral ho ze země, pověsil si ho na krk a rozhlédl se kolem sebe. U brány se ještě bojovalo. Matyáš co si zašeptal a čepel jeho meče se rozzářila jasně rudým světlem. Rozběhl se k vřavě, rozmáchl se zbraní a z její špičky vyrazil s děsivým hučením ohnivý orb. Zasáhl stěnu věže nad branou, která spadla na poslední vojáky temného rytíře. Kde je? Zvolal Matyáš. Ale kdo? Zeptal se Tomáš. Ten temnej hajzl. Kde je? Zeptal se ještě jednou udýchaný Matyáš, když doběhl k Semtěžským. Nevím, asi někam zdrhnul, odpověděl Tomáš a rozhlédl se kolem sebe. Tam! Matyáš spatřil jezdce zdalujícího se směrem na sever. Rozběhli se za ním. Těsně předtím, než se vytratil mezi stromy, tak s bílým zábleskem světla a hlasitým prásknutím zmizel. A je v prdeli, řekl jeden ze semtěžských bojovníků. Hledat ho nemá cenu, jedeme zpět domů, řekl Tomáš s výrazným zklamáním v hlase. Když se vrátili do Semtěše, tak pro ně byla nachystána obrovská hostina. Na stole byly výborné pečeně, uzená šunka a i dokonce hovězí kýta. Já tady snad zůstanu, máte tady výborný dlabanec, hlásil Jáchym na celou hospodu. Díky, ať ti chutná, řekl Tomáš a napil se z jeho rohu. Takhle hodovali celou noc. Ráno se Matyáš s Jáchymem rozloučili, poděkovali za jídlo a vyrazili do východní říše. To bylo jídla, co? Řekl Matyáš s úsměvem na tváři a ohlédl se na Jáchyma. Jáchym zde ale nebyl. Matyáš ho zalédl, jak uhání zpět k Semtěši. Já se z něj zblázním, ať si tam zůstane, řekl Matyáš a pokračoval v cestě. Takže děkuju, že jste tuhle audioknihu vydrželi až do konce. Doufám, že se vám můj příběh líbí a že si počkáte na další část knihy. Tohle je ode mě všechno a zatím čau.